Na jevišti Severočeského divadla opery a baletu vystoupí v sobotu 21. března od 17 hodin taneční divadlo s nahrávkou. Propojením hudby německého romantického skladatele Felixe Mendelssohna Bartoldyho a současné hudby Gabrieli Frmelo s námětem anglického dramatika Williama Shakespearea vzniklo kouzelné taneční divadlo s názvem Sen noci svatojánské, o kterém se vám opravdu ani nesnilo.